Další hezká distribuce míče vpřed. Henrik Mkhitaryan už je v pokutovém území. Aubameyang na končí prvním gólem tohoto utkání. 40. minuta. A Borussia Dortmund vede v tuto chvíli 1-0. Velmi jednoduchá, rychlá, konstruktivní, moderní. Mkhitaryan dostal míč přesně tam, kam potřeboval, a znovu to byla taková nedůslednost Pogby a Cácerese, kteří asi neměli úplně jasno v tom, kdo by měl v tuto chvíli být tím aktivnějším. Ještě jednou Mkhitaryan, který dokázal najít. Sami jste viděli, jakým způsobem nastartoval rychlý break Borussia Dortmund. 4-3, rychle se tam vrací Giorgio Chiellini, ale bude chybět, tohle obrovská šance a je to 2-0. Tak tohle byla rychlá smrt, kterou dovedl k úspěchu Marco Reus. Nádherně se tam dokázal kličkou zbavit jednoho z bránic. To byla parádní klička Marca Reuse. Se dokázal zbavit Leonarda Bonucciho.